zdraví, škola, hubnutí. Dnešní téma zní... Kliky a jejich chyby. Spouštím 2 minuty a jdu do kliku. Pojď na to. Takhle ani nezačínej. Zásada číslo 1. Zápěstí pod ramena. Takže ruce pod ramena. Ráda mám. Super. Zásada číslo 2. Ramena dozadu. Hlava v prodloužení páteře, aby jsme si šetřili krční páteř přece. No, ale v tu chvíli se nám stane tohle. Průser číslo 3. Takže břicho nahoru. Výborně, teď jsem správně. Krásný, jdi do toho. Tak já to rozkotlím. Zaber. No, maká to, viď? No jako prase. Tak super. No dobrý, takže přestaň. Proč? No protože se zkus dostat hrudníkem až dolů přece. No ale dolů se nedostanu. Jak to? No a ještě nemám takový ruce namakaný. No tak si zkus dámský klik třeba, můžeš jít na kolena. To není žádná ostuda, já klidně půjdu do dámskýho. No, já si myslím. No, tak... Takže ramena vzadu, jeď ruce pod ramena. Jasný, máme. No, a hrudník až na zem. Na zem, už. No parádo, to jich tam dám klidně kilčo. Super. Oprava, hrudník i břicho na zem. Jo, takže se hezky natáhni pěkně dopředu. Dopředu. No, ještě se natáhni s rukama. Ještě, no, super. A celé tělo hezky dolů k zemi. No počkej, ale to není úplně jednoduchý. No, takhle Luky posiluje krásně tricepsový sval. Je to tricepsový klik, protože má lokty u těla. Aby jsme posílili prsa. Jo, ty bych taky potřeboval. Takže dáme ruce ze široka. Takže ruce na široko, tak. Super. A hrudník i bříško na zem. Podsazená pánev hezky. No, je to tam? No, tak tohle to maká. No, díky. Tak už to snad dělám dobře. No, tak. Já mám asi 2 minuty pryč. Vím, jak mám správně klikovat. No a kdybyste se přeci jenom chtěli na něco zeptat, pod videem se ptejte. Čau. Čau. Ahojky. Ahoj. Do bytla. Co děláš? Ahoj, zdraví škola hubnutí. Dnešní téma zní... Kliky.